Proč akademie jde na úspěšných? Vím, chápu, že slovo úspěch už je tak zprofanované, že když ho člověk slyší, tak se lehce oklepe, sám to nemám jinak. Nicméně úspěch je v životě velmi, velmi důležitý. Když význam tohoto slova je pro každého z nás úplně něco jiného, vždy se sejdeme u těchto třech témat. První je naše osobnost, to je klíčový zdroj pro úspěch. Další téma je rodina, láska, vztahy, to je tam, kde jsme šťastní a to, co nás posiluje nebo to, co nás oslabuje. A také to je business, to je to, co nám pomáhá se realizovat, tvořit a také to je to, co nám vydělává peníze. A právě tyto tři disciplíny jsou tématem připravované Akademie DNA úspěšných a mám pro vás výbornou zprávu. Nečekejte motivaci, planá slova nebo jalové vzdělávání. Je to spíše tréninkový kemp, takže skvělou náladu, džíny, tričko, čistou hlavu, ale hlavně chuť začít tvořit novou realitu. Myslím si, že svět úspěšných a tým kolem toho všeho udělal maximum pro to, aby jsme v květnu to mohli odstartovat a já se budu na vás těšit. Takže přátelé, DNA úspěšných v květnu tohoto roku startujeme a už se na vás moc těším. Hezké jaro.